svém, můj koníček je smírný. Že jste přišli na poslední sadu, protože tak, jak má všechno svůj začátek a všechno má svůj konec. A hlavně, tady musíme být o 10 hodinách už jako v klidu. Vám jede autobus a nás ještě čeká velice vydatný víkend, protože jdeme hrát 2 dny hody, takže to bude takové opravdu jako výživné. Dobře, tak si to užijte. Spadá od hlavy,
Budeš velký, jo, ale to je velký dělat nebudeš. Jo, rosteš, rosteš. Bolševník rosteš. Děvčata se zama, Břeclavská kasárna, Palovára. Chlapci ze Šabana, děvčata se zama, Břeclavská kasárna, Takže opravdu poslední písnička. Ale kdybyste si chtěli přijít zatancovat, určitě přijďte zítra. Od 6:30 hrajeme ve Višňovém, to je blízko Znojma, to je tak 2 hodinky cesty. A v nedělu můžete pokračovat zase, tam budeme hrát, takže klidně. Ano, dobře, těšíme se na vás, takže 1, 2, 4, 6, 8 párů, krásné. Sam tam budete výjímat mezi chasů. A i Pepa může. Thank you.
Свою покой там, ты какой-то, ну, ты не знаешь.